Čusa za šubrejka, dneska do šubrejka zase z dalšího Minecraftího tycoonu s Martinem. Ahoj. Dneska tu máme v podstatě něco podobného, co už jsme jakoby tak nějak posmínu stočili, akorát teď to máme jakoby v trošičku vylepšený verzi. Máme tady dneska tycoon, kde si budeme prostě stavit svoji vlastní banku. Zase to bude něco podobného, jak jsme stavili teďko minule nedávno tu školu. Je to v podstatě jako hodně podobný, co si budem. A akorát rozdíl je v tom, že tam budeme mít teda ty zloděje, jako jsme už taky v nějakém tom bank tycoonu měli, který vlastně nám budou jakoby krást, nebo budou se pokoušet nám krást ty peníze právě z těch našich, jak to říct, no bank jednoduše. Bank, no. A budeme tam samozřejmě mít hodně těch dropperů, který si budeme moci samozřejmě furt neustále upgradeovat a vypadá to prostě docela cool, jak ta škola, takže dneska se to rovnou vrhnem, samozřejmě s Martinem budeme zase zápasit o to, kdo to udělá zase rychlejc. Doufám, že tentokrát to udělám já rychlejc, ne jako minule, že jste úplně těsně přede mnou. Uvidíme, jdem na to. Ale uvidíme, přesně tak. Oh, už na začátek máš Diamond Sword, kámo. Počkej, a přemýšlím, jo, instantně jsem tady za nula peněz, jsem si to koupil a já taky. Počkej, ale já nemám žádný peníze. Jo, mi fakt, se ti tam hodil na začátek prostě nějaký dropper a ty musíš čekat, než prostě vyděláš těch 300 coinů. To je pomalý. To je pomalý jak hovado, ale. I když ani ne, ono to jedno z toho ti vydělá stovku. To že není zas tak pomalý, ale. No, uvidíme. No, nicméně lidi, jestli chcete další tycoon, tak určitě hoďte like, jak to znáte. A jo, když tady bude prostě přes 1000 lajků, tak to bude fakt paráda, protože vidíte, že ty tycoony vás neustále baví, což je super věc. Nicméně já jsem si hodil ten ironovej dropper. A aha, už taky dobrý, no, takže máš náskok. Malinkatej, ale počítá se. Ale dobrý, mám tam, tentokrát to teda nedává, minule to dávalo kostičky, co tak jako vím. Dneska to dává jakoby takový jako ingoty v podstatě, co si budem. Že jo, že tak vypadá jako ingot. Nebo jako jsem vypadá to tak, nebo jako jsem nějaký cihličky. Nebo jsem slepej možná. Ne, a taky možnost. A co? Další ten dropper je za 1000. Jinak ale musíme si teda dávat pozor na ty zloděje, protože nevím odkud oni přijdou, jestli se to tady třeba někde ukáže nebo jako jak. Ale zatím teda nikdo tady není. Já tady teda zatím nikoho nemám. Stealing pro... Cože ty zmetku, jak jsi tady objevil najednou? What? Hej, jak se tady objevili najednou? Prostě si ti to spavnul a najednou tam běžel. Ježiši. Já pojď, co se sakra děje, no a Martin už tady má vítlem, že jo. Klasika, no. Bože, no dobrý, ale já už mám gold, co máš? Máš ty taky už gold, nebo taky ne? Gold. Jaj, tak nic, no škoda. Počkej, jste něco zatím, ne. Či se bral 400, no. To je zmetek, ty vole. Ah, ok, další je platinovej dropper za 2500, co? Už? 2,5 táců. Tak ono to asi půjde rychle. No to jde celkem dost rychle, což je zase jako fajn, jako. Ale jo, ten conveyor level 2, to si potom vylepším, aby to bylo zase rychlejší, to je za 6,5 táců, no. Klasika, hele, počkej. Právě. Yes, už ho jdu instantně koupit. Mám ho. Počkej, ale platinum normálně v Minecraftu není, tak co tady dělá platinum? Co jsi na bedroku? True. Pravda. Já zapomněl. Hele. Zapomeň na to. Zapomeň na to, dobrý, zabil jsem ho. A nevím, jestli jsem za to získal nějaký extra cache. Jinak Martine, užij si ho tam, dobrý. Jo? Jak tam s ním bojuje, ne? Škoda. Dobrý, nesebral. Škoda. Jinak, hej, fakt jak za těch 6500 další? Ty kráso, okej, takže 6,5 táců teďko musíme nějak teda našetřit. Samozřejmě ty volsy jako předtím jsou za 6000, takže to potom nějak budeme muset udělat. Nějak našetřit. Aha, počkej, já už mám 6 táců. Počkej, tak to platinum je hodně, kámo, tak to platinum je hodně dobrý, ti řeknu. To je mega dobrý. Máš to už taky urychlený, nebo ne? Ne. Já už právě jo, díky bohu. Nemůžu ti jaký vzít prachy? Kurňa, škoda. Já jsem jako doufal, že to třeba jako půjde, že jo. A flákat jsi mě mohl, nebo ne? Ne. To je škoda.
Já si, ještě že tak. Jestli si lidi pamatujete, jak jsme se minule v tom takovým tom podobným tycoonu, tak jsme se s Martinem furt neustále mlátili, že jo. Ne, vypadni! Dobrý, mám ho. Tři, krásu, steering progress 20 ze 100, ale ono je možný, že tě... Ne! Martin si koupil tu stěnu! To háje. Takže mám takovej dojem, že tady budu mít asi dneska náskok. No už máš náskok. Já se mi líbí. Omylem se na toto? Stoupnul no. Se? No. No já už mám double i ten ironovej. Já jsi srandu? Ne. Já jsem na to hodně zvědavý, ty krásy, jak to dopadne, že jak to bude ve finále vysoký a takhle. Uvidíme. Schválně. 8500. Ty další fakt jako za 8,5 táců, no, tak to ještě nějakou chvilku potrvá. A nebo mám to udělat stejný jako Martin a koupit si taky ten, aspoň tady tu stěnu. Aby to bylo vyrovnaný. A mně se moc nechce. Ok, počkej. 8 a... Ne, furt nemám 8,5. Ne, vypadni. Gama, víš co je nejhorší, že on jako vůbec jako ani nereaguje na tebe. Na ty tvoje útoky, to taky mi přijde jako retardovaný trošku. Prostě jde dál, taky to, jo, ty mi mátíš, ne, sorry, já jdu krát z tvoje prachy. Však jo, co čekáš? Ach bože, já jsem si místo toho goldovýho, dal jsem si rovnou to platinový, double. Protože to celkem jako vydělává ty prachy, mi přijde, že jako z toho dostávám tisícovku, jo, z toho platinového jednoho, nebo pětik, jo, já nevím. Nicméně pak už teda koupím ty stěny, no, protože už mě jako tady jako nic nezbývá, takže já jdu kupovat stěny a pak asi bude další patro zase předpokládám, viď? Nebo... Asi. Doufejme, jakože tam hoře ještě něco bude. Mně by se líbilo, kdyby tady byl nějaký safe automatický, že ho můžeš otvírat, víš co? Oh. To bylo celkem cool. Mám, já mám první stěnu, teďko mě Martin v podstatě může dohnat tím, jak to tady jakoby... Může tam jen dokupovat. Jasný, možná. No. Šup, ještě kousek. 5200, dělej, 6000. Nevypadni! Nech to! Dobrý, mám to. Fuh. Jsem si myslel, že mi to zase sebere nějaký věci. A nevím, jako jestli mi, jak poznám, jako že mi sebral nějaký cash. Mně nepřijde, jako že by mi nějak extra jako něco ukradl. Jako taky ne, no. Možná jakože ten stealing progress, jak tam bylo, tak jakože možná jakoby možná? Nějakou určitou dobu trvá, než jako on ti to ukradne? Vůbec něco? Možnost? Možná. Ok, za 15 000 si potom už můžu koupit schody nahoru, takže fakt je druhý patro. Ty už máš jen tři stěny? Jo, všechny. Nějak to dneska jede. Ale musím prostě ještě vydělat na těch 15 táců. Myslím si, že budou nejdřív ještě stairs a pak ještě bude patro na 100%. To je tak bývá, že jo. A mě ještě třeba, že tady nemáš ty dveře. Víš co myslím, jak většinou bývá ještě v Robloxu. O, ne, tak ne, hele, tak máš má vršek a už můžeš nahoře něco dělat. Aha, za 19 tisíc. Jo, úplně spokojenost. A další ještě tady Steeler. Ale líbí se mi, jak vždycky to nejdřív spavne u tebe a pak u mě. To není moc dobrý. Takhle by to nemělo být. Počkej, jdeme se koukou k Martinovi, teď když jsem tady měl zloděje. Tak mám klid chvilku. Jo, ty už taky čekáš jen na to, ty mě docela dobře naháníš. Já teďko čekám, že jo, na těch 19 000 už nahoře. Mně přijde, že jobí, spavnuje se mi to tam, mně přišlo jako kdyby se mi už nespavnovaly ty orečka tam v tom. Díky bohu za to, že se to spavnuje furt. A mám to, přes ty 19 táců. Jdem to tam šoupnout, co se mi tam teda hodí. Děláš si kámo srandu, dalších... Počkej, 20 tisíc... Co teď mám dát? WTF... Počkej...
Jo, to je za 190, já jsem si říkal, že 19 000, že by to bylo jako hned instantně tohoto level 2, to ne. Za 20 táců dalších, takže já jdu čekat zase na tady dolů. Nejdřív jdu toho zloděje samozřejmě zabít. Vypadni, vypadni. Dobrý. Jako docela dost velký ranec, teda musím se přiznat, že musíš jako našetřit nejdřív. Jako jo, no. Teďko 20 já pár čekám. Ty tam dáváš, jo, ten konvejer, jasně. A ah, bože. 19800, 900 a mám to. Dobrý. Tak já už to tam jdu spavnout. To bylo nějaký, myslím, že ametistovej. Jo, ametist dropper. To bude, o, oh, fialovej, dobře. Teď to bude fialová cihlička určitě. Ukáž. Spavni něco tam. Jinak je vtipný, že... O, oh, ne, tak je to to, jakože diamant. No, takovej gem to je. Vypadá dobře. A je vtipný, že Amethyst Dropper jako level 2, tak máš za 192 tisíc. Pěkný. Jako jestli to pojede tak rychle, jako to jelo tehdy v tom Skull Tycoonu, potom ve finále, tak jako neříkám, že ne, ale no, jako uvidíme. Jako vypadá to tak. 33 tisíc na další dropper teďko zase. Ne, už mi dej zase ty čoro a ty peníze. Vypadni. Díky, že fakt... mě alertuješ. Sakra, já to příště nesmím říkat. Martin má to takhle potom ví, že jo? A jsem ti neměl říkat, že jsi to říkal. Ano. 31. Potřebuji 33 táců, takže ještě šup. Najďte tam celý ten ametist, ať se tam hodí a... Seberu to, dobrý, 37 táců, dobré, jdem dát další dropper hezky. A šup, jaký to je? Ruby dropper, ok, ten má jako rubín nějaký. No, nějaký prostě jako ok, no, pak je tam emeraldovej a diamantovej, no klasika, jako to, to jsem čekal, že budou emeraldový a diamantový ještě dropry. Je mi škoda, že třeba ještě jakože prostě, když je to banka, tak jakože se ti fakt jako nespavnou třeba peníze. Asi, jako, jo. To bylo být celkem funny, jako co si budem. Třeba s villagerem, takhle tam tím ksichtem, že by tam měl villagera. Počkej, fakt 59 tisíc, jo, by the way. Ano. Počkej, ty si můžeš koupit laser za 25 táců tady dole. Mně se to odemklo. Mě by ráně zajímalo, co to jako je za ten laser. Jestli to je proti těm... zlodějům, tak je to celkem fajn, ale když mi neukradli zatím ani jeden coin, tak mi to jako nějak jako přijde zatím. Už něco ukradli ty na začátku. Fakt? Mně přijde, že pán ne? Na začátku ti ukradli, myslím, 900. 900. Jako nevím, no zatím to asi dávat nebudu, já se teďko tady jste jedno zabil a já jdu teďko kupovat další ten dropper. Emeraldovej, to byl samozřejmě zelený kámen na 100%. Ukaž to, no jasný. Ty peníze teďko celkem už jo, jedou rychlejc, no, ale nechce se mi teďko moc utrácet za nějaký jako další věci, že jo. Vlastně jo. Hele, nechceš nejdřív upozorňovat ty mě, že jde ten padouch, nějaký zloděj, jako? No to by se spavnuje dřív než mě. No právě, že mě upozorníš, hele, jde ti tam, víš jako. To no jasný. To by bylo být fajn jako takhle, jako, já bych nemusel jízdět. Ach bože, no, líná svině, já vím. Jasný, influencer a je línej, no to co čekat. Co? Bože, 54, kolikže stojí další do hajzlu, já jsem se na to nepodíval. Ten diamantovej. Aha, 115 tisíc. Pohoda. Jo, pohoda, co? Mám 54, aha, už mám 80. Jak si koupil ten laser, ne? Počkej, jak to funguje? Dobrý den. Na mě to nefunguje. Ty mi projdeš. Já projdu, no. Tak uvidíme, jak to bude fungovat potom na ty zloděje. Mě to celkem zajímalo, jestli ti fakt jako neprojdou, třeba to instantně zabije nebo něco takového. A nebo jestli ti to začne tam hulákat jako hovado. Ne asi. Tak, schválně. Hele, kupu ten diamantovej. Bum. A musím teďko našetřit 190, pokud chci mít rychlejší konvejr. OK. 190, tak to snad, no, dobře, no, uvidíme, jak to bude rychlý s tím diamantem, to za chvilku snad uvidím. Mezitím počkáme na
Martinova zlodě. Já tady radši koukám teď, ta, jako jestli tady se něco nespavne, zatím to nikdy nevidím, škoda. Jo, už tady je, hele, už ho mám, takže sváje, koukej se, co ti to teda udělá, jo, počkej, u tebe zatím není, jo, už to tam máš. Jo, alarm. Jenom alarm, jo, no tak to je k ničemu věc teda. Jako, jak ti to začalo hulákat, nebo co to udělalo? Jo. Já, no tak to fakt teda nechci teda, na jednu stranu teda. OK, dobře. Čekal jsem teda jako, že to trošičku aspoň damage dál, ono prd. Taky no. OK, já už tam ty diamanty taky se šoupají, takže super. 152, potřebuji 190 do hajzlu. Takových peněz, bože. Aspoň, že dole to jede rychlejc než nahoře. 167. Já možná se na tu rychlost možná vykašlu, nebo já nevím, já bych možná spíš koupil ten double tam nahoře. 195 přesně, myslím, že to je 195. Schválně, jo, ametyst. Já či si koupím ten ametystovej a potom, až budu mít jako nějaký víc si prachy, tak koupím do těch 190 přímo ten zrychlený konvejer, protože... No, uvidíme. Myslím si, že toho to bude vydělávat víc. Sakra, zase další zloděj. A je škoda, že tady nemáš ani ty zbraně, jak to bylo minule, že jsi měl... prostě lepší ty pikry. Jasný, no. Že třeba instantně máš jako od začátku prostě diamantový sword. Bych čekal, že do začátku budeš mít prostě třeba, nevím, dřevěnou tu pálku, jo? To by dával logiku. Jasný, no. Škoda. Nevadí. OK. Tak vyděláme nějaký cash, no a... a budem zase investovat nahoře. 155. Martin už má taky velký cache, ty už tam nějaký kupuješ, na ty zdvojený, ne? Nebo co kupuješ? No, ne, já kupuji teď ten double conveyor. Jo. Apa, počkej, nejfůl slyším, jak tady někdo chodil, tyjo. No, to je moje postavička, hej, nevím, možná už mám halušky. OK, double conveyor, jo, počkej, hrubý troper za 220, tak já kupuji taky ten zrychlený conveyor. 220 PA u sebe vůbec ještě nemám. 66, no uvidíme, jak to bude rychlý, no. Další zloděj! Ty, Martin, ty jsi se nemusel musel kupovat ten alarm. Ty máš mě jako alarm. Ano. Počkej, co mám najednou 160 tisíc, co se sakra děje? Wow. Tady to nějak jako jede. Ještě mi tam dej ten diamant, 210, potřebuji ještě 20. A bum, ne, ještě ne, ještě ne. Teď je tam 20, dobrý, paráda. Good, good, good. Hezky, ruby dropper dvojnásobnej a už jenom poslední dva za 260 a 330. A pak už jenom ty stěny, já mám to snad, doufejme. Že tam, že si ještě snad něco nevymyslej. Uvidíme. Chcem, ať si něco vymyslej. Ty chceš, jo, ať je to zpomalený, nebo jak? Kurňa, já jsem koupil tohleto. Asi... tak nic, no. Super. tak jsem prostě koupil tady blbost, no. Neušetřil jsem prachy, nevadí. Ne, ha! Ten alarm, ne? Pí, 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 pí. Jak to dělá ten alarm, bože? Co to je za kravinu? Já taky nevím. Je škoda, že ten alarm prostě to nedělá i přitom, když ti tam vlezu já, víš co? Já si myslím, že by byla větší sranda. Nebo kdyby tam vlezl Martin. Tam by hlavně nedávalo smysl, proč by si mě chodil krás do banky, když máš prachu dost. A tak já bych jako rád prostě, jako kdybych jsem tam instantně přišel, chvilku bych tam počkal a bum, mám tvoje prachy, tak by to bylo fajn. Takováhle rivalita, víš co. Ale už to vidím, že my dva bychom tam neustále byli, na těch druhých stranách, takový to... čekali bychom, až on ten druhý odejde, tak to zase instantně budeš krásit mě, že jo? No asi. Já už to opět tak vidím, hele, mám 280, já už tam tady nemusím být a potřebuji 290, že jo? Tak, 260, sorry. Tak, dobrý, mám to. Emeraldový double a už jenom poslední a už to bude.
A už jenom těch 330, ty krása, takových peněz. Bože. A je škoda, že tady tady dole. Kurňa Roper. Je škoda, že tady dole, jakoby v té bance, nemáš žádný věci vevnitř. Jako to bylo v té škole, že ve škole jsi tam měl prostě třídy a takhle. A tady není vůbec nic teda jako. No vlastně jo. To mi přijde taky trošičku jako škoda, já doufám, že třeba nahoře se aspoň něco instantně jako dá, ale pochybuju o tom. Mám 330 a jdu instantně nahoru, jdu to instantně koupit a pak už jenom stačí kupovat jenom ty čtyři stěny tentokrát vlastně musím a mám to, mám vlastně všechno. Takže... Snad, jako doufej v tohle, mám instantně jsem to sebral, mám 80 tisíc, že můžu koupit všechny ty tři stěny, čtyři teda, pardon. 100 táců už mám u sebe teda, dobře. Tak, jdem to koupit. Jedna stěna, druhá stěna, třetí a čtvrtá, bum, ok. A počkej, stairs? Proč? Počkej, a já nevím, kolik prachu to tam teda po mně zase chce, myslím, že 140? Ne, 425 tisíc? Děláš si ze mě srandu, kámo? Kde mám sakra sebrat 400 tisíc? No dobře, tak je to tady budu asi čekat. Půl roku, než jsem je viděla, prostě 400 táců. Ale mi řekni, co tam nahoře teda jako může bejt. Co já vím. Jestli tam bude další konvejer, tak mě jako fakt jako asi mrdne. 300 táců mám. Tak ještě počkám. No jako tak tam ti 400 tisíc nevyděláš. Právě jsi zrušil na monetizaci. Dobře. A bože, ale, jo počkej, ale nebo možná tam bude nějaká ta, možná tam bude jenom nějaká střecha, protože jak tak koukám, když koukám na tu tvojí, jo, tak jako už by měla být střecha podle mě jako logicky, jo. Tak je to banka, tak banka by mohla být velká. Je to pravda, hala. Ale vypadá to, že by tam mohl být nějaký balkon. Koupil jsem to. Co tady máme? Oh, outfit si můžeš koupit na sebe. Konvejer je tady. Já se z toho fakt zblázním, tohle to není možný. Další konvejer za, počkej, kolik to bylo? 160? Ne, 160. 460 to bylo? Kolik to je? Ne, 525. Ty kráso, děláš si fakt srandu ze mě. 500 tisíc, dobře. Ale byl tam teda nějaký ten outfit, což jako já jsem na to reálně zvědavej, nevím co to bylo za outfit. To bude asi jako ten finální, no. No, asi jo, to už bude jako finále, takže to vypadá jako finálový patro. Tak jo, no tak jdem šetřit. A teď jenom ještě, no takže outfit, potom tam máte k tomu ještě ty různý patra další. A pak ještě jenom sklep. Přesně tak, kam budete ukládat ty prachy. Přesně tak. Hele, 560 jo, jdu to schválně koupit, uvidíme, kolik se mi tam odemkne těch droprů. Schválně, co se mi tady všechno odemkne. Bum. O, počkej, a teď zrovna to, co jsem chtěl, kámo. Money machine, to je prostě stroj na prachy. To je zrovna tak, jak jsem právě říkal, že je tady škoda, že tady není stroj, který prostě ti vydělává prachy, jakože fakt to dělá bankovky. A šup, je tady za 550, no. A počkej, Martina, nechci nic říkat, ale... Ty tady máš ve finále volsy každou za 475 tisíc. Děláš si krásný zdi. Jako, cože? Takže na každou... Ty budou ještě pozlacený, ne? No, já si taky myslím, jako to není možný, že když tady prostě stěna, která byla nade mnou, teďko tady jako v tom prvním patře, tak tam byla za 17 a teďko další za 400. Dobře, no. Tak jo, tak já si jdu ušetřit 550 na Moneymaker. Budeme dělat bankovky, budeme asi kopírovat, že? A uvidíme, no. Ale tak mám ty prachy, jo, tak ne! Nebudeš mi krát z prachy, běž si k Martinovi. Dobrý, mám ho. A jdu to teda koupit, jo, jdu koupit ten Moneymaker. Martin mi teď před chvilkou strašil, že prej bude ještě double. Ne! Nechci žádný double. Není, kámo.
škoda. Já jsem tak rád. Ale jdou ty bankovky a no takhle jedna bankovka jde, jo, a je to celkem rychlý, takže aspoň nemusíš ani urychlovat. Takže už teďko jenom. Počkej, a můžu si koupit ten bank. Takže bankéř asi ze mě nebude, protože banker suite stojí 2 miliony, jo, pro info. To si fakt děláte ze mě srandu tady, ne? To není možný, to je pro takových peněz. Nejenže teďko musím nazbírat 4x, vlastně skoro 2 miliony teďko musím nazbírat, protože 475x4, že jo? Tak ještě musím sbírat ještě tady na 2 miliony, wow! Takže jdem zase čekat, protože nic jiného mi mu teďko nezbývá, nebo počkej, já možná můžu koupit teda jednu tu první stěnu. Tak jestli nebude pozlacená, tak nevím, půjdem zmářit Martina. Není pozlacená, Martine Co? A já nemůžu ani projít tady tím, to si až legraci, ne? A dole mě už okrádají, kámo. Já si myslím, že poprvé v životě mě teďko okradou. Vypadni. 95... On mi sebral 2/3 peněz? Tak to ne. To ne. To je docela jako dost. Bože, ale aspoň teda jako ty peníze zase jako co si budem, jde to rychle, jo. Sorry, těch 475 tisíc mám celkem fakt rychle. Takže díky bohu možná za to teda. Ale ty 2 miliony, to bude trošičku jako na dlouho, to tady budu asi muset fakt čekat. Martine, ty to dáváš najednou, co? Ty to pak chceš koupit všechno najednou. No jenom jsem měl tady prostě takhle prachy navíc. Je takhle. Už ten milion tam, ne? Přesně tak. Já mě už stačí jim taky jakoby našetřit už posledních 475 a mám to. Vážně je tam zase Robert, já si ze mě... Zrovna jsem odešel, jo? Zrovna jsem odešel, prostě musí tam být Robert zase, jo? Jestli mi zase sebere 2/3 peněz, tak jsem v řití a Martin to vyhrává. No 65%, sakra, ne. Vypadni, dobrý. Kámo měl 80 ze 100. To bych to fakt mohl tady jako třísknout s tím, na féra. Věřím, no. Hele, poslední stěna, jo? Poslední stěna, jestli... se tam instantně objeví zase ještě něco, cože musím koupit, tak už mě to jako fakt naštve. Ne! Už mám i vršek, koupil jsem i vršek, super. Takže už jenom těch za ty 2 miliony koupit ten bankéřský oděv. A to jsem teda rád je zvědavý, jak si to teda dá na tu moji postavičku. I když tohle je bedrock, tak tady jsou věci. Ano, tady jsou možnosti. Tady jsou jiné možnosti než v Javě, no. Lidi, už mám 2 mega, takže jdu rychle instantně nahoru a... No, mám takový dojem, že to asi dneska jsem vyhrál, Martine. No, taky jsem si toho všiml, no. Je to tam! Okej, jo. Tak mám na sobě ten suit, je to... Hele, je to prostě tě jenom přetexturovaná kůže. Ne, nice. Diamond... Přetexturovaný Diamond chestplay dokonce. Čumím. Nice, ok, tak v tom případě tohoto je asi lidi všechno z tohohle tycoonu. A... Ono to vlastně není to, jako že jsme vyhráli, ono jako že se z nás... tak, že jsme reální bankéř. Přesně tak, jsme reální bankéři. I když teda ne, že ne, já bych se stejně asi takhle neoblíkal, kdybych byl fakt reálný bankéř. Ale k Martinovi to celkem sedí takhle, jak má prostě ten ksicht, já jak mám tu masku, tak je to taky divný, no. Okej, okay. Já myslím, že tady to dneska asi můžeme ukončit, lidi, doufám, za videjko líbil tady. Ne! No, mám tam zloděje, dobře, no. Myslím, že tady můžeme ukončit, uvidíme se, když tak nějakýho dalšího tycoonu, Martinovi už tam taky leze. A jo, mějte se, zatím, čus. Ahoj.